Protože jako upřímně, když musíte si dát bacha, koho odmítáte. Protože když to je někdo, když to je, hele, OK, je čas. Hele, dámy a páni, já jako normálně tohle to nechci dělat, ale myslím si, že tohle je důležitý. Tohle je důležitý a chtěl bych to trošku probrat. Protože myslím si, že bych mohl některým lidem do budoucna pomoct, OK? Takže prakticky jde o tohle, jo, prakticky jde o tohle. Dámy, pokud chcete odmítnout frajera, tak se nejdřív podívejte, jestli náhodou nevypadá nějak podezřele, jestli nemá už jenom podle obličeje nějaký předpoklady, že by to mohl být násilník, stalker nebo takhle. Čili, když se tady podíváme, tak pokud uvidíte takhle trošičku jako tu dvojitou bradu, trošku ty naducaný tváře, ačkoliv už má přes 30, tak dávejte pozor, není to úplně ono. Když uvidíte takhle přivřený jedno oko, tak to vždycky může znamenat, že si zrovna změřuje délku mezi váma a nejbližší popelnicí nebo dodávkou, kam by vás mohl zatáhnout. Čili dávejte si na to pozor, OK? Dávejte si na to pozor. Tyhle ty mastný vlasy, ty taky tomu přidávají docela dost. Takže hlídejte si to, OK? Hlídejte si to, protože může vám to jednou zachránit život. Není zač, tyhle ty rady jsou vždycky zdarma. Tak, moment, já nahodím zpátky zaklínače a vracíme se k biznisu, OK? Jsme tady měli jenom takovou menší přestávku.